První vernisáž roku 2015 patřila fotografiím Elišky Liskové. Jejich zaměření pochází z práce kurátorky sbírky textilu v Moravské galerii v Brně, kde Lisková připravila kolem 50 výstav. Při své práci totiž často dokumentovala historické a umělecké předměty. Je tady 23 fotografií formátu 50x70. Jsou to čisté fotografie bez nějakých manipulací ve Photoshopu, byť to tak někdy nevypadá. Jsou to takzvaná nalezená zátiší a je pouze upraven lehce třeba kontrast nebo mírně zvýrazněna barevnost, ale nejsou tam žádné photoshopové zásahy. No a je to taková fotografie, prostě abstraktní. Výstava název nemá, protože jsou tady dva takové okruhy. Jednak ta první část tam předu jsou takové nalezené krajiny, jsou to vlastně takové analogie ke krajinným celkům, pobřeží hlavně nebo nějaké hory a jako barevnost tam působí. No a druhá část je potom taková spíš jako lineární, grafická. Začínala jsem na textilní průmyslovce jako návrhář textilu vlastně, tak odtud pramení jistá taková plošnost těch věcí, taková zvláštní prostorovost, ne zrovna jako ve fotografii obvyklá. No a jinak jsem potom pracovala jako kurátor právě přes oblast fotografie na kulturním středisku v galerii mladých jsem pracovala a potom 21 let teda v Moravské galerii jako kurátor sbírky textilu. A samozřejmě i s fotografickou technikou. Pokud bylo v depozitáři okno, měla vyhrát, ale jinak se jí míchá denní a umělé světlo, ale naštěstí fotografuje černobíle. Měl jsem možnosti několikrát sledovat při fotografování, příkladu na francouzském hřbitově, Eliška ponořená do fotografování nevnímá okolí, obchází objekt z různých stran, až najde ten pravý úhel záběru, skloněná, přiblížuje se až na dotek objektu a zachycuje jeho nejpůsobivější detail. A jinak se účastním výstav v rámci klubu fotografů, klubu moravských fotografů. No a potom máme, je nás vlastně 7, takovou skupinu Spoušť, jejíž název je takový mnohoznačný, občas děláme spíš tu Spoušť, ale někdy také zmáčkneme, takže asi tak. Tak těch 10 let potom už tak jako vážněji bych řekla. Liskovou na vernisáži představil fotograf Miro Miška, na harmoniku zahrála Klára Veselá Šmahelová.